Děcka, valím na prigl, protože dneska je velmi special den pro všechny lidi, kteří bydlí v Brně a rádi tráví volný čas venku. Dneska je totiž první den, kdy oficiálně povolili v této sezóně bruslení na brněnské přehradě. Mám brusle? Jo, jsou tam. Bohužel jedu až teď odpoledne, protože jsem měl hodně práce a ještě se musím zastavit něco vyzvednout na zájezdy. Ale doufám, že to stihnu, než bude tma. Zase někdo volá. Ano, tady Pavel. Jo. Ohledně té Francie, že jo? Já jedu do firmy, která dřív sídlila vedle nás. Ale přestěhovala se. A tohle je důkaz toho, že celý podnikání je založený na vztazích. Pokud si vytvoříte dobrý vztahy s firmou, důvěřujete těm lidem, že pro vás udělají dobrou práci, tak prostě za nima zajedete, kam je potřeba, i když je to dál, než to bylo dřív. Mohl bych si ty reklamní věci nechat udělat někde za rohem, ale tato firma to pro mě dělá už roky. Vědí jak, já jim důvěřuju, dělají dobrou práci a taky vím, že mě nenačaržují extra víc než někde jinde. Prostě vím, že když něco budu potřebovat, tak ta cena bude korektní a ta kvalita bude dobrá. Děkuju. Tohle je tým S plus K. Jděte se. Vy krásný desky mám na autobusu nálepky. Šťastný nový rok všem. Děkuju moc krát, děkuju. Jsou nejlepší. Díky. Děkuju. To bylo rychlý. Mám super nový desky do autobusu za sklo. Pak tady mám nálepky. To každý náš klient může dostat. Dá se to na hůlku. Nebo na lyžařskou hůlku. Nebo na helmu. A samozřejmě tím šíří evangelium citisky, že jo? Já se musím naučit dělat ty vlogy a nezapomínat u toho na jídlo, protože natáčíte, stříháte, ještě u toho děláte svou normální práci, jako každý den, a někdy zapomenete jíst, jo? Naštěstí mám banán. Hlavně, aby tady nebyla kolona, protože to bych pak nestihl žádný záběry, ještě než bude tma. Už nemáme žádný semafory, valíme na prigl. Plný parking, jo? Ty brňáci ti fakt vědí, jo, co mají dělat, když zamrzne prigl. Proč já musím dělat všechno na poslední chvíli, jo? Celý den furt nějaký e-maily, telefonáty a na volnočasové aktivity je čas až večer. Bruslení. To je prostě úžasný sport a dívejte se, kolik to dá radosti všem dětem v Brně. Zahrajou si hokej, zabruslí si, to je úplně něco jiného, než jít třeba prostě na kluziště, na umělej led. Ten pocit, jste venku, v přírodě, bruslíte, kdy chcete, jak chcete. Nemusíte hledat žádný provozní řád, žádnou otvírací dobu, prostě jezdíte. Totiž je potřeba toho využít, jo, protože teď mrzne a je to takový holomráz, to znamená, že nesněží. Takže led je perfektně čistý, ale pokud zítra nasněží, tak už to bruslení nebude tak jednoduchý. Jedu se podívat do Rakovecké zátoky. Já jsem tady totiž v létě postavil vlek na vodní lyžování a už se moc těším, až ho vyzkoušíme i na bruslí. Dneska už je tma, ale dívejte se. To jsou ty bojky. Tahle bojka ohraničovala trať a tady ta bojka někde
uprostřed, tak kolem té jsme se otáčeli. Zamrzla. Dobrý. No. A tady je sloup vleku. Vlastně teďka je to lano vleku ještě o trošku výš, protože povodí Moravy na zimu vypouští přehradu. Asi tak o 3 metry. Hladina je teda dole. Tím pádem je lano výš a hnedka jak napadne sníh. Tak vytáhneme prkna, lyže. Uděláme tady nějaký překážky. Bude zábava. Každý město v celé ČR nám může závidět to, co my tady máme, brněnskou přehradu. V létě tady plaveme, jezdíme na surfu, na wakeboardu, na vodních lyžích. A zrovna mě volá Tomáš a zrovna mluvím o surfařovi, počkejte. A volá mě Tomáš, super surfař, který surfuje na priglu, a i když je studený. Čau Tomáš, ahoj. Já jsem v Rakovecké zátoce a bruslím, dojedeš? Když jsem předevčírem zveřejnil můj první vlog, tak mi napsali kámoši, že mi fandí, že se těší na další pokračování a že mi přejí, abych to dlouho vydržel. Já jsem si říkal, kdy asi tak přijde první krize. Pamatujete si, když jste byli v 7. třídě na lyžařském kurzu a paní učitelka vám řekla, že 3. den se nelyžuje, protože 3. den je kritický a může se něco stát a proto půjdete na procházku? No tak to je dneska. 3. den mého vlogu a já mám krizi. Spal jsem 4 hodiny a nic nestíhám. Furt někdo volá. No aby taky nevolal, když je lyžařská sezóna a lidi chtějí jezdit na zájezdy. Neodpověděl jsem vám na e-mail, no já se moc omlouvám, já totiž natáčím vlog. Dobrý, musím se nadechnout. A hlavně to nesmím vzdát, protože kdo to vzdá, ten prohraje. Jeden úspěšný americký tvůrce na YouTube pronesl posvátnou větu. YouTube není Hollywood. V Hollywoodu totiž stačí, když uděláte jeden film ročně a máte vystaráno. Ale tady se musíte ukázat v práci každý den. Jak to ale udělat, abych mohl normálně pracovat a vedle toho ještě natáčet a stříhat? A to prosím bez toho, abych se musel klonovat. Tohle je velká otázka. Myslím, že budu muset zavést drastickou automatizaci produkčních procesů. Jak se říká, ráno moudřejší večera, takže já se na to radši vyspím, doufám, že víc než 4 hodiny, a jestli vymyslím, jak to stíhat, tak se uvidíme i zítra. Do té doby, čágo je nám.